budu vás provázet prezentací produktů a příležitosti společnosti FG Express. Máme tady první skutečně globální obchodní příležitost. Většina firem jsou pouze v několika zemích, navíc většina amerických produktů jsou díky dovozu, DPH a clu v Evropské unii dvakrát dražší než v Americe a my tu máme stejnou příležitost pro všechny země za stejnou cenu. Tento sen uskutečnil Ron Williams, veterán v oboru s mnoha oceněními a 25letou praxí. Je to bývalý prezident MLMEA, tedy multilevelové mezinárodní asociace, a je to zakladatel společnosti Forever Green, která velice úspěšně funguje na trhu 10 let. On na cestě po Asii objevil geniální produkt, okamžitě rozpoznal obrovský tržní potenciál a sestavil tým, aby tento sen zrealizoval. Jsme stále ve fázi pre-launch, oficiální otevření bude až v květnu roku 2015, nicméně stojíme na silné firmě, která je na trhu 10 let a management má více než 160 let zkušeností v oboru. Mají za sebou 12 milionů poradců, vybudováno 30 000 diamantových pozic, vyprodukováno více než 6 000 dolarových milionářů a dosažený obrat 25 miliard dolarů. FG Express uvádí Powerstrips, první náplast s multifunkčními hybridními technologiemi na světě, první medical device class 1 produkt v této branži zalistovaný FDA. Food and Drug Administration schvaluje všechny potraviny, léky a doplňky výživy na trhu a my jako jediný v oboru máme označení medical device první třídy, což znamená léčebná nebo zdravotní pomůcka. Jedná se o kombinaci patentované směsi bylin, minerálů a prvků s přelomovou technologií, která využívá svalstvo a tkáně na vytvoření energie v místech bolestí a těžkostí a tím aktivují v těle zdraví a léčení. Je to tedy kombinace tisíciletých znalostí o bylinách s moderní technologií. Náplast obsahuje korejský červený ženšen, exkluzivní mořský fytoplankton, kalcium, magnézium, draslík, jonty stříbra, germánium a patentovanou technologii. Náplast vyvinul doktor Min-Soo Kim, který vlastní více patentů za svoje transdermální vlnové technologie. Na obrázku vidíte fotografii infračervenou kamerou. 15 minut po použití Powerstrips dochází k prokrvení celých zad. Živiny v Powerstrips podporují vlastní tělesný léčebný systém, tedy systém samohojení. Výsledkem je více energie a výdrž, lepší koncentrace a zlepšené duševní zdraví, detoxikace, čištění, podpora kardiovaskulárního systému, zredukování úrovně stresu, zdravější spánek, posílení imunitního systému, zlepšení sexuálních funkcí, úleva od bolesti a trápení, no a náplast dodává tělu 100% bioživiny po celý den i noc až po 48 hodin. Miliony lidí na celém světě hledají řešení. 1,5 miliardy lidí trpí chronickou bolestí a zde je pro ně zdravější alternativa. Powerstrips jsou mnohem více než jen úleva od bolesti, dochází také ke zlepšení kvality a vzhledu pokožky. Máme výsledky s celou řadou kožních problémů, jako jsou bradavice, pigmentové skvrny, křečové žíly a popraskané žilky, popáleniny, podlitiny, lépe se hojí různé rány, jsou výsledky dokonce s lupénkou a dochází i ke zlepšení vzhledu pokožky, co se týče stárnutí a vrásek. Také různé lišeje a pupínky. Je zde tedy možnost volby. Tradiční prostředky proti bolesti anebo Powerstrips, problémy se žaludkem anebo zdravější řešení. Popřemýšlejte, koho znáte kdekoliv na světě, koho něco bolí.
FG Express vám dává do vašich rukou celý svět. Můžete z domova realizovat obchody téměř do všech zemí světa. Powerstrips se zasílají dopisem jako součást blahopřání a jedno balení s 15 náplastmi stojí $60. Poštovné do všech zemí je stejné a je to necelých $5. Můžete-li tedy do některé země poslat pohlednici, pak i FG Express tamtéž může poslat balení Powerstrips. Já bych vás teď rád seznámil velice ve stručnosti s FGX odměňovacím systémem. Firma vyplácí až 62% z obratu zpět prostřednictvím různých bonusů. Máme tady 25% Fast Start bonusy, X-Stripe bonus, který vám umožní používat produkty zcela zdarma, 8 až 12% týmové bonusy, 10 až 50% matching bonus, což je jedna z nejvyšších hodnot v oboru, a bonusy za postup na další pozice. Firma vyplácí týdně, vyplácí na kartu Pioneer, kterou dostanete do týdne od registrace, a vy si pak svoje provize můžete vybrat z kteréhokoliv bankomatu kdekoliv na světě, anebo tou kartou můžete platit u obchodníků anebo na internetu. Pojďme se tady podívat na jednotlivé bonusy. Fast Start bonus ve výši 25% není vyplácen jenom z první objednávky, ale ze všech objednávek vámi zaregistrovaných partnerů po celé první 4 týdny. Většina lidí pracují s dvojbalením, které má 100 bodů, a když tady v tomto příkladě zásobíte 5 osob tím dvojbalením, máte 5x $25 Fast Start bonus, což je $125, a tím se vám vrátí vaše vstupní investice do biznesu. X-Stripe bonus vám bohatě pokryje investici do vašeho produktu na další měsíc. V podstatě jediná podmínka, jak být kvalifikován na kompenzační plán FG Express, je používat produkt. Můžete používat jedno balení za $60 anebo 2 balení za $120. Většina lidí samozřejmě pracuje s 2 balením, protože chtějí produkt nejenom používat, ale také ho sdílet, šířit dál a rozdávat vzorky. Pokud tedy máte aktivní objednávku na jedno balení, váš X-Stripe bonus je $100 měsíčně, pokud pracujete s 2 balením, je to $200 měsíčně. A jediné, co potřebujete udělat, zaregistrovat 4 lidi a s nimi a jejich osobně zaregistrovanými vyprodukovat každý měsíc 1000 bodů, což můžete udělat například tak, že každému z nich pomůžete zaregistrovat jeho 4 lidi. Týmové bonusy 8 až 12% jsou vypláceny až do výše $20,000 týdně z neomezené hloubky. Matching bonus je naprosto úžasná věc, 50% je jedna z nejvyšších hodnot v celém oboru a funguje to tak, že firma vám vyplácí 50% z provizí vámi osobně zaregistrovaných. Představte si, že přivedete do biznesu kamaráda, naučíte ho vydělávat třeba $1000 týdně a jenom za to, že jste ho to naučili, vám firma navíc k vašim provizím vyplácí $500 týdně. Cash rank bonus jsou bonusy za postup za dosažení dalších úrovní. Je to $500 až $25,000 v hotovosti. Celkem podtrženo sečteno firma vyplácí zpět až 62% z obratu. Jak začít? Je tu několik možností, jak se můžete zaregistrovat. Single pack, tedy jedno balení, je jeden balíček s náplastmi pro vlastní potřebu. Máte tam menší některé provize, tedy konkrétně týmové bonusy a X-Stripe bonus, a ta registrace vychází na necelých $70. S double packem, tedy dvojbalením, které využívá většina lidí, máte všechny provize vypláceny naplno. Registrace je $140 a pak tu jsou další 3 promo balíčky, kde dostáváte několik kusů
náplastí zdarma, a to konkrétně 15 kusů, 45 kusů anebo 90 kusů, abyste mohli rozdávat vzorky. Další výhoda těchto větších balíčků je, že dostáváte okamžitě pozici 2 hvězdy a od prvního dne vám firma vyplácí matching bonus ve výši 25% z vámi osobně zaregistrovaných, a to po celých 12 týdnů. Timing is everything, tedy načasování je všechno. Tady máte skutečně nejlepší načasování. Jsme stále ve fázi pre-launch, oficiální start je až v květnu roku 2015. Je to první globální produktová síť se zasíláním do téměř každé země na světě a navíc tento startup stojí na úspěšném mateřském koncernu a top managementu. Máme vysoce účinný, exkluzivní a patentovaný produkt FDA Medical Device Class 1. Je to celosvětový obchod pro každého, žádné velké startovací investice. Máme jednoduchý, duplikovatelný marketingový systém s výplatou až 62% z obratu a nejvyšší matching bonusy v oboru ve výši 50%. A v našem týmu navíc získáváte podporu, školení, nástroje, živé webináře každý den a celosvětovou infrastrukturu. Spojte se teď s člověkem, který vás sem pozval, zaregistrujte se a pozvěte si hosty na tuto prezentaci. Vítejte doma, vítejte v FG Express.